OK. Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Kluci už se do toho opřeli, pojďme pozbuzovat Martina Huška a Láďu Fikara. Tak správně, jestli můžete fandit takhle stejně jako já. Láďa a Martin! Pojďte kluků pomoc! Toho za sebou spoustu, tohle už je čtvrtá disciplína, určitě jsou pořádně zmožený, tak jim pojďte pomoct. Opa! Prosím, už má svůj špalek za sebou a teď vás potřebuje Láďa Fikar. Krásná práce a velmi slušné časy.